Dobrý den, tady je Vítě Hránek, já vás zdravím u další kytarový lekce. Dneska se podíváme, jak si zahrát stánky. Je to taková ta první písnička, kterou by se člověk měl naučit na kytaru. Jsou zde tři jednoduché akordy, G-dur, A-dur, A7 a D-dur. A rytmus je tady jeden z těch nejlehčích, čili se ho jednoduše naučíme. První, co by se chtěl říct, kde se najdou. Stánky najdeme ve žlutém zpěvníku. Pokud to doma nemáte, doporučuji se nějak koupit, jsou tam zajímavé písničky, stejně tak jako ve všech ostatních zpěvnících, od já písnička. Ale nicméně všechny samozřejmě na internetu, přidám vám je do popisku videa, tam je určitě najdete a můžete si s námi zaspívat. Já si tady najdu. Měly by být někde v zadní části, strana 132, ale to je tak asi v každém vydání trochu jinak. Co by jsem na začátek, já vám to zkusím zahrát, zkusím vám to i zaspívat. K tomu zpěvu nějak, neberte to jako, že bychom tady nějakou superstar nebo takhle, ale ze zkušenosti vím, že když člověk kouká nějaký video a tam jenom prostě jedou akordy nahoru, dolů, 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 nahoru, dolů, člověku to jako, jo, pomůže to, naučí se ty základy, ale musí přemýšlet, jakou slabiku dát, k jakému akordu přepnout. A člověk, když takhle slyší, tak pak, když už se naučí takový ty pohyby, tak už k tomu ten zpěv jenom tak jako přidá, zkusí zaspívat si se mnou. I když to nebude na nějaký úrovni, ale určitě to pomůže. Ještě abych se vrátil k akordům, ve zpěvníku je teď napsaný akord G-moll, ten zní nějak takhle. Řadí se, jak vidíte, do skupiny bare akordů. Já ho tam nehraju z jednoduchého principu, mě se nám prostě nelíbí. Jednak pro nováčky by byl dost složitý, a pro takovýto zpívání mě přijde takový, mě se tam prostě nelíbí, je to možná můj názor, můžete se ho tam naučit. Já ho tam hrát nebudu, hraju normálně G-dur. Tak a zpátky k písničce. U písničky budeme využívat jednoduchého rytmu, který se využívá ve, řekněme, celých taktech, čtyřčtvrtových taktech. A jeho varianty se dají vlastně použít do všech písniček, které zde budeme hrát, teď, později, prostě vůbec, je to takový ten nejpoužívanější styl. Když se budete učit rytmy, ať už tenhle nebo jakýkoliv další, je důležitý si uvědomit, jak vlastně se bude ruka pohybovat. Možná to zní směšně, ale je důležitý vědět, jestli ruka půjde v tom okamžiku nahoru, dolů a musíte to vědět přesně a nazpaměť. V našem případě, protože máme jednoduchý rytmus, to není složitého, naše ruka bude dvakrát dolů, dvakrát nahoru a dolů a nahoru. Tak. Pokud si teď už si to dopamatujete velmi jednoduše, dolů dolů, nahoru nahoru a dolů nahoru. Teď se ale budeme se naučit, kde ty struny necháme trochu déle znít a kde do nich jen tak jakože crnknete. Doufám, že slyšíte ten rozdíl, nicméně si to ukážeme. Tak, kolem mě tady budou různý diagramy, budou tam šipky a na nich si ukážeme vlastně, jak ty sjezdy, jak ty struny necháme znít dlouho. Pokud šipka bude vybarvená červeně, necháme struny znít trochu déle, pokud bude modře, letmě do nich crnkneme. A pokud šipky budou vybarvené zeleně, tak to bude znamená, že trošku přidáme na tempu. Tak, abychom se dostali k našemu rytmu. Náš rytmus začíná dlouhým sjezdem dolů, můžete jít se mnou. Pokládám, že tuhle tu fázi zvládnete úplně všichni. Pokud už máme zvládnutou fázi jednou dolů, musíme přidat po druhé dolů.
Nicméně tentokrát už to bude takové krátké, jenom tak se dotknout strun, nemusíte ani slyšet všechny, stačí třeba ty první čtyři, první tři, prostě někam, kam se trefíte. Ale tak jakože letně, takže můžete se mnou se přidat. Pokud už máte dolů a dvakrát dolů, můžeme přidat jeden dlouhý nahoru. Opět předvedu, můžete se zkusit se mnou. Pokud už máte dlouhý nahoru, přidáte krátký nahoru. Opět pojďte se mnou. Teď už nám zbývá pouze nahoru, ta dolů a nahoru. To se napojí takhle. No to je v podstatě celý rytmus, který se používá ve stánka. Teď ho můžeme vyzkoušet na různých akordech. Začneme Gčkem. Protože v píšničce nemůžete takhle jakoby, přerušit rytmus, je dobré se naučit, nebo je nutné se naučit navázat na vlastně daný rytmus opakovaně. Znamená to to, že když vlastně dohrajete ten jednu smyčku, musíte okamžitě začít s novou. Zní to asi takhle. Vlastně ta ruka furt pracuje a vy vaším úkolem je jenom v podstatě měnit na levé ruce různé akordy, aby to nějak znělo. Můžeme vyzkoušet přehmaty, zkusíme Gčko a Dčko. Máme tyhle ty dva, můžeme dát Gčko, Dčko a A7. Pokud už jste zvládli i tuto fázi, není nic snažšího, než si zahrát stánky. Takže já to najdu ještě jednou, zaspívám si s váma. A můžete se zkusit se mnou přidat. Buď s akordama přímo, nebo můžete jenom rukou, také si chytnete struny, tlumíte si je, a můžete se mnou zkusit do rytmu, abyste zkoušeli si, jestli hrajete správný rytmus. Přistávku na lepku krásu, přistávaj a smělou se času s cigaretou. Se mnou a hráli se správně, určitě si všimli, že jsem v jistých místech změnil rytmus. Je to z toho důvodu, že tato písnička můžete ji zahrát v několika různých rytmech. Jeden z nich může být lehčí, těžší, nechám posoudit na vás, je ten, že vy necháte takovýto krátké dolů. Předvedu. Je
Je to v podstatě to samé, akorát, že tam vynecháte ten smrknutí dolů a jenom tak jako mávnete v tom okamžiku rukou, nebo můžete je nechat takhle, ale já jsem vždycky jako mávnu rukou, aby jsem si potvrdil, že jsem, už jsem to zahrál. Já to používám tak jako pro oživení té písničky, že v podstatě ze začátku hraju ten, co jsme vás naučili první, prostě takový to. A v různých okamžicích prostě někdy jenom vynechám to strknutí, může to být, že jsem línej, může to být, že chci to oživit, nikdo neví, že jo. Prostě si tak jako hrajete s tou rukou, jak vám přijde přirozenější. Samozřejmě tato písnička můžete jí zahrát i v remixu, to jsou teda už ty těžší verze rytmů, který se do toho těch písniček moc nehodí, ale samozřejmě se dá zahrát něco jako... Mně tam přijde, že se prostě takovýhle rytmus prostě nehodí. Nicméně je vidět, že když je to ve čtyřčtvrtovém taktu, můžete tam použít vlastně veškeré rytmy, které se v budoucnu naučíme. A můžete si takhle ne zremixovat, ale prostě zpříjemnit si hraní a udělat si trošku zábavy s jednoduchýma stánkama. Můžete trénovat na jejich různý rytmy. Takže já doufám, že jsem vás trochu ukázal, jak hrát nějaký rytmy jednoduchý na začátek, abyste si zahrali takovou pěknou písničku, jako jsou stánky. Doufám, že se vám to líbilo, můžete nechat nějaký komentář a děkuju za to, že jste se dívali.